zamáváme svým maminkám, tatínkům? Pozdravíme. Ručičky do pasu. 3, 4. Dobrý den, dobrý den, dneska máme krásný den. Ručky máme na tleskání, nůžky máme na dupání. Dobrý den, dnes vám něco zahrajem. Díváme se na maminky. Vezmi žlutou hrušku, namalujem a pod hruškou Sláva, ty jsi malý. Pejsek, prosím. Dejte mi pastelku, nakreslím. Když bude hodný, budu si s ním hrát. A když se bude pejskovi stýskat, nakreslím, aby si mohli hrát. Když bude štěkat, tak mu. Když bude kousat, tak ho. Připraví se ptáčky. Máme ptáčky? Eli? 3, 4. Two little birds on the hill. One named Jack and one named Jill. Fly away, Jack, fly away, Jill. Come back, Jack, come back, Jill. My jsme přišli na pohádku a jsme právě na začátku. Písničku vám zaspíváme a teď pozor, začínáme. V malé chaloupce na kraji lesíka žili spolu spokojeně dědeček a babička. Dědeček povídá. Babičko, malá, já toho víc. Dědečku, ty by si chtěl koblížka, ale já nemám mouku. Z čeho bych koblížka? Mám jít koupit mouku? Jo. Ne, já půjdu do spíže. Tam trochu mouky vymetu trochu mouky a upeču ti toho koblížka, ano. Jo, tak. Babička smíšku vymetla a koblížek upekla. Dala ho vychladnout na okno. A zatímco koblížek na okénku chladl, napadl ho skvělý plán. Vyskoč. Já koblížek, na másle pečený, na okénku chlazený. Já od dědečka uteču, já od babičky uteču a půjdu ven. Došel k lesu, kde potkal zajíčka. Ahoj zajíčku. Kam jdeš, koblížku? Kam jdem?
Na procházku. Jako blížek, na másle pečený, na okénku chlazený. Já od dědečka utekl, já od babičky utekl a tobě, zajíčku, taky uteču. Čekáme. Koblížek šel dál a potkal 2 vlky. Kam jdem? Na procházku. Kovíčku, kam jdeš? Na procházku. Kovíčku, já tě sní. Jako blížek, na másle pečení, na okénku chlazený. Já od dědečka utekl, já od babičky utekl, já od zajíčka utekl a vám, vlci, taky uteču. Utíkal. Koblížek utíkal úplně na konec lesa, kde potkal lišku. Ahoj, liško. Umím krásnou písničku, poslouchej. Jako blížek, Na másle pečení, na okénku chlazený. Já od dědečka utekl, já od babičky utekl, já od zajíčka utekl, já od vlků jsem utekl a tobě, liško, taky uteču. ale já moc neslyším. Na můj nos. Jako blížek, Na a liška, jedla koblížka. Tři, čtyři. Jak to bylo pohádkou, bylo jedno děťátko, začalo chodit do školky a bez svojí maminky objevilo svět. Naučilo se kreslit, zpívat, svět okolo sebe vnímat. Našlo si i kamarády, vědělo se rady. A Jak končí pohádka a co naše děťátka už vyrostla, půjdou do školy, naučí se číst, psát a plnit úkoly. Tatínku, maminko, já už nejsem miminko, taky vím, kde srdce mám, jedu známku zahrám. Srdíčku mám hodně blízká, šťastná bude naše cesta. This is a Story about lost backpack. Right, children, we are going on a trip now. Can you tell me what are we going to do? We are going to the forest. That's right, well done. And do you remember how we should behave in the forest? Anushku, Don't shout. don't shout, very important. Maxi, Don't leave rubbish in the forest. don't leave rubbish in the forest. How about something? Don't scare animals. Don't scare animals, super important. What else shouldn't we do in the forest? Don't. Start on fire.
have a snack now. Now, can you tell me what have you got for your snack today? Filipek? I have bread, butter, and cheese. That sounds delicious. How about Adamek and Vashi? I have a papaya and banana. That sounds yummy, scrummy. How about Adrianka? What have you got? I have bread, butter, and ham. Yeah, my favorite. And how about Esterka? I have fruit pie and juice. That's delicious. Yummy. Okay, take your backpacks. Yeah. And let's go to the forest. We going through the forest and there's a little sea. Animals and birds, they don't have to be scared of me. We going through the forest and there's a little sea. Beetles, bees and owls, they don't have to be scared of me. Follow me, please. Bark, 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 little bark, bark, little bark, bark, lying all alone. Bark, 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 little bark, bark, sad and lonely, left alone. Here comes little mouse, little mouse, running all around, looking for the house. Little mouse, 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 looking for the house, for the house. Ooh, what a nice little house. Hello, is anybody in? Nobody, I go in. Hello, just a perfect house for me. Here comes Rabbit, Fluffy Rabbit, hopping all around with his habit. Fluffy Rabbit, hopping rabbit, rabbit. Ooh, what a nice little house. Hello, is anybody in? Hello, I'm Little Mouse, and who are you? Hello, I'm Fluffy Rabbit. May I come in? Yes, you may. Let's be friends. Here comes jumping frog, green and jumping frog, jumping all around, looking for the spot. Jumping frog, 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 looking for the spot, for the spot. Oh,
Co ne? Tam. Co to jde? Wait for me, I find my In the sky, I see a rainbow way up high. I see a rainbow, look at me. How many colors can you see? I see red,
Honzičku, malička jsou. Honziček. Teď nehraj. Honziček. Honzik. Matej, Honzik. Připravení. A. Ovčáci, čtveráci. Ta je hodně těžká, držte nám palce. Začínáme. Pustík, Honzík, Dášenka. Ovčáci, Pustík, Honzík, Dášenka. Nehraj, Adamku, nehraj. Tak, Pustík. Matej, Pustík. Pustík. Potom Honzík. Potom Dášenka. No, připravení? Přidýlka, hvězdičky. Pomalu. Vydržte, poslední písnička. A. Ovčáci. Ještě jednou. Čtveráci. Honzik. Vy jste naši výšku. To samý. I tu šočovičku. Honzik. Vypásli. Vypásli. A ještě jednou. Pustík, Honzik, Dášenka. To je lež. Jako věž. Honzik. Nebyla to výška ani čočovička. Honzik. Byl obec. Naposled. Byl obec. Paráda. Tak, naši milovaní předškoláci, je to tady. Jdeme do školy? Jo. Dobře, takže první prosím Sebíka. Sebíku, vystup. A opakuj po mně, dívej se na mě. Slibuju, že budu chodit do školy, Slibuju, že budu chodit do školy, učit se učit se, a plnit úkoly plnit úkoly a budu si každý den hrát, a budu každý den hrát, radovat se radovat se a pomáhat. a pomáhat. Slibuji. Slibuju. Tak Sebíku, pasuju tě na školáka. Moc ti gratuluju. Jsi úspěšná školáka. Šikulka, tady váže můžeš? Moc ti gratuluju, jsi šikulka. Co ty ze školy? Tak Sebíku, jsi školák.
Emičku. Emičko, kývej. Slibuji, že budu chodit do školy, budu se radovat a budu pořád úžasná Emička a budu se radovat každý den ze všeho. Tak jo, to úplně stačí. Emičko, pasuju tě na školačku. Ať se ti daří a choď za námi. To tam ukáž, jak jsi šikovná, milá, a co ti tam líbí, tak máš hodně kamarády, a co Tak, volám další hvězdu Elinku. Elinko, chceš opakovat? Slibuji, že budu chodit do školy, učit se, každý den se radovat a taky si trochu hrát. Tak jo. A přijdi za námi. Elinko, pasuju tě na školačku. Gratuluju. Jsi úžasná, a buď rád. Co ti tam daří, co ti tam líbí, jak máš hodně kamarády, taky ukáž mi, co jsi. A někdy nás před navštívíš. Školačka Elinka. Filipu, pojď. No. Filipu, co bychom si tak ještě řekli? Zůstanu ve školce? Ne. Dobře. Slibuju, že budu chodit do školy. Učit se? Pořád se radovat? Pořád se usmívat? A budu prostě happy? Výborně. Filipko, pasuju tě na školáka. Máme tě moc rádi. Děkujeme, že jsi tu s námi byl tak dlouho. Školku. Filipku, co ti ve škole líbí, bráchovi to ukáž. A přijet mě pasekat za hrachu. To se líbí. Ale už nám to chybí. A co ti tam daří, a co ti tam líbí, a tam máš hodně legrace, hodně kámošů. Zůstaň pořád takový správný, úžasný kluk. A přece mi to dívat. Je to. A teď maminky, které jdou do školy. Ria, Kristýnka. Oni jak jsme dopadli tady s těma. Máme z té školky. Maminky, ať to prostě zvládnete. To nedala pečka. Jste úžasné, skvělé a máme vás ještě rádi, takže... No. To sbírá. Těšíme se, že se budeme potkávat. Třetí tam. Třetí. Takže s těbou.
No to hrozně fajn, moc vám děkujeme, tak to moc děkujeme. Děkujeme. To s námi děkujeme moc za všechno. Tak. A můžete jíst a pít. Děkujeme.